Dám tam dvě vejce a potom... To ne, nejde internet. Co mám dělat? Bez internetu to nedám. Zavolám do firmy Tlapnet. Máme přeci dlouhá léta internet od nich. A to je chlinka non-stop. Pěkný den. Já vám teď vysvětlím nejčastější příčiny, proč nefunguje internet v domácnosti. To jsem opravdu nečekala, že mi pomůžete takto rychle. Tomu říkám péče o zákazníky. Ujistěte se, že máte zapnutou Wi-Fi a jste připojeni ke správné síti. Pokud používáte kabelové připojení, zkontrolujte, zda je kabel opravdu v zásuvce počítače. Zkuste ho vytáhnout ze zásuvky a po chvíli zase zapnout. Svítí na něm kontrolky? Pokud ne, zkontrolujte, jestli není schozený jistič elektřiny. Pokud kontrolky svítí, vypněte ho a po 30 sekundách opět zapněte. Proveďte antivirovou kontrolu počítače. Ideálně s vyspělým antivirovým programem. Malware a jiný škodlivý software může používat vaše internetové připojení nebo váš počítač k nežádoucím účelům. Každopádně, můj internet již dávno perfektně běží a já můžu zase kuchtit. Tlapnet. Internet, který funguje rychle a spolehlivě.